Hlavní město podpoří projekty z oblasti školství, a to nejen pro děti, ale i pro seniory a pedagogy. Na návrh grantové komise tak magistrát přidělí v rámci 6 celoměstských programů rozvoje vzdělávání bezmála 24 milionů korun na celkem 300 projektů. Důležité tam je, že máme také peníze a jsou tam projekty, které podporujeme, které pomáhají rodičům. Ne všechny rodiče si třeba mohou dovolit zaplatit dětem jazykové kurzy nebo kurzy na horách nebo školy v přírodě, a právě tam také dáváme peníze, aby jsme napomohli. Jeden z projektů, který město podpoří, je například informační centrum přírodovědných soutěží. To budují už 3. rokem na gymnáziu v Praze 2. Tento projekt není jenom pro žáky gymnázia Botičská. Tohoto projektu se účastní žáci vlastně ze všech pražských středních škol i z některých základních škol, a žáci, kteří se ho účastní, nebo studenti, pak mají opravdu velmi dobré výsledky v biologické, v chemické olympiádě, a i třeba díky tomuto projektu pak Praha má velmi dobré úspěchy v celostátních kolech těchto soutěží. Studenti z hlavního města mají navíc úspěchy i v mezinárodních soutěžích. Už dvakrát teďko v posledních 2 letech naše studentka, dneska už absolventka, Katka Kubíková, dobila mezinárodní biologickou olympiádu a měla historicky největší úspěch z Evropanů za posledních 20 let. Praha letos díky grantům ale podpoří kromě studentů i seniory. Pro seniory děláme kurzy, nebo spíš finančně podporujeme kurzy, které se týkají třeba finanční gramotnosti, jazykových kurzů. Grantová komise vybírala z víc než 300 projektů. Natálie Forsterová, Televize Praha.